Jsem připraven. Ano, vykonám to. Stavím. Co žádáš? Budíš. Ano, vykonám to. Stavím. Ano, ano, pravdu, vykonám. Pravdu, že šépu dřevo. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Ano. Budíš. Stavím. Stavbu. Žádá, pravdu díš. Stavím. Stavím. Zdařbu. Budíš. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Stavím.
Stáš Bůh. Stavím. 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 Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano. Stavím. Ano. Stavím.
Zdravím. Stavím. Stavím.
Stavím.
jak tam směje do zvěří. Ano.